exoskeletu. Tam se řeší vrozené vývojové vady anebo získané vývojové vady obličejového skeletu, jak u dětí malých, tak samozřejmě i starších a dospělých. Dalším takovým nosným novým programem je teďka Centrum pro náhrady čelistního kloubu. To znamená, sem patří takzvané částečné, subtotální anebo totální nebo celkové náhrady čelistního kloubu. Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se, udlužte si tam, jak se chce. 19-letá pacientka měla problém, že jako novorozenec prodělala septické onemocnění, zánět s postižením kyčelních a čelistních kloubů. Jak to vypadá? Jak se cítíte? Cvičíte? A nebolí? Ne. Kolik ukažte, kolik otevřete? No krásně, opřete si tu hlavičku, při tom zákonu je to důležitý, zavřete pusu. S tím, že jsme my v dětství jednak rozrehabilitovávali kontrakturu těch čelistních kloubů, jednak jsme ji museli i operovat. Pacientka rehabilitovala, dá se říct, celý život, i když se to zlepšilo po operaci. Zvládala perfektně i ortodontickou léčbu rovnátkama, no, ale teďka vlastně v 19 letech už otevírala opět jen na 11 mm. Tak se před půl rokem pacientce provedli totální náhradu čelistních kloubů a pacientka teďka otevírá vlastně na 30 mm. Jak se cítíte teďka, když to? No, už je to lepší, způsob nezjednaná a to, no, jsem i přibrala. Je to lepší, no. Sice ze začátku těch, vlastně po té operaci, těch 14 dní, tak to bylo ještě takový mrtvý, tak to ještě nebylo. Pak se to probralo, tak to docela bolelo, ale teď už je to dobrý. Teď už jsem spokojená. Vrozených a vývojových vad obličejového skeletu je celá řada. Patří sem rozštěp nebo předkus, ale i další závažnější, jako třeba srůst lebečních švů. Tyto vady je třeba řešit operací. Maxilofaciální chirurgie, nebo v současnosti se ten název světově rozšířil na kraniomaxilofaciální chirurgie, česky bychom to přeložili ústní, čelistní a obličejová chirurgie. Je to vlastně řešení vad celého obličejového skeletu, nejenom zubů. Jednak se to týká vrozených vývojových vad, ale týká se to samozřejmě i získaných vývojových vad, to znamená vady, které vznikly během růstu obličejového skeletu, to znamená došlo k traumatu, úrazu nebo k zánětu v době, kdy se obličejový skelet ještě vyvíjí, kdy roste, došlo k poruše růstu a pak samozřejmě vzniká jakási vada. Tento obor vznikal dlouhá a dlouhá léta takovou syntézou stomatochirurgie a plastické chirurgie, takže nakonec výsledkem byl stav, kdy se propojily znalosti z těchto oborů a u těch dob hovoříme o takzvané čelistní a obličejové chirurgie. Ten vývoj byl strašně dlouhý. První zmínky o rekonstrukci obličeje se objevily již v starých indických knihách Samhita asi 3000 let před naším letopočtem. Pak další zmínky se objevily ve středověku, kde se jednalo o rekonstrukce nosu u pacientů, kteří nos ztratili zejména v soubojích po sečné ráně mečem. Ale hlavní přínos potom a hlavní prostě exploze znalostí poznatků v tomto oboru vznikla po první světové válce, kdy se nakupily stovky nebo možná tisíce poraněných, kteří potřebovali nějakým způsobem zrekonstruovat defekty, které během toho válečného konfliktu utrpěly. U nás to byl hlavně profesor Burian, který se začal věnovat těmto syntézám těchto poznatků a ten vlastně je zakladatel té klasické chirurgie obličeje. Jednou z nejčastějších indikací pro chirurgický zásah tohoto typu je rozštěp. Rozštěpové vady se vyskytují v lidské populaci již od pradávna a navzdory veškerým intenzivním výzkumům posledních 50 let směřujícím k prevenci výskytu těchto vrozených vad, jich bohužel nikterak neubývá.
Léčba rozštěpových vad je v současnosti u každého pacienta samozřejmě zahájena co nejdříve, tedy již v dětském věku. To je klasický případ u nejen všech, ale u celé řady rozštěpů, že jim ta horní čelist neroste. Ona zůstane malá, ta dolní čelist roste normálně, takže se to dostane do této situace. Takže pacient nemá velkou dolní čelist, což je klasický předkus. Klasický předkus je, když pacient má velkou dolní čelist a normální horní. Když to tady má pacient normální dolní, ale malou horní, která mu nevyroste díky tomu roštěpu a díky těm jizvám, který má na potřebu. Rozštěp obličeje je vrozená vada, která způsobuje rozpolcení rtu, čelisti nebo patra v různém rozsahu. Z pohledu svislé osy obličeje může být postižení jednostranné nebo oboustranné. Pokud je rozpolcen rt, čelist i patro, pak mluvíme o rozštěpu úplném. My tu čelist tady uvolníme, takhle v tomhle tom, tak jak vám ukazuju prstem, zubama, pak ji takhle vysuneme dopředu do normálního postavení. Jo? Bude kousat tak, jako, jak je normální anatomická situace. Důvod k takovému zákroku je funkční i estetický. Z hlediska funkce je třeba, aby oba zubní oblouky navzájem spolu korespondovaly ve správném anatomickém postavení a pacient mohl správně rozmělňovat potravu. Další důvod je pochopitelně kosmetický. Operace vypadá velice náročně a nepříliš esteticky, spojená jistě s určitou ztrátou krve, ale na druhé straně ti pacienti nemývají nějaké příliš velké obtíže. Prvé tři dny mají zejména obrovský otok, někteří mají i krevní výrony ve tvářích, v těch místech, kde se operovalo, ale ty otoky potom i ty krevní výrony rychle ustupují. Dá se říct, že během poměrně krátké doby, 4-5 dnů, tak ty pacienti už jsou bez obtíží. Rozhodně nemývají nějaké výrazné bolesti, protože ty čelisti jsou stabilizovány, fixovány a tím pádem nevyžadují nějaké zvláštní dávky analgetik nebo nějakých dalších utišujících prostředků. Ty rány v ústek, je to obecná platnost, se velice rychle hojí a ještě to krytí antibiotiky přispívá k tomu velice rychlému a dobrému zahojení těch rán. V posledních letech se velice vyvíjí takzvaná kraniofaciální chirurgie, které se také věnujeme. Je to obor, ve kterém spolupracuje zejména naše specializace z neurologie.